Dneska se s vámi podíváme, jak jsme hráli Lanku o 50 000 korun v Praze z Enterprise na ComicConu. Pokud se vám video líbí, nezapomeňte nechat like, odběr se zvonečkem, pokud to ještě nemáte. Pokud byste chtěli podpořit tu tvorbu, můžete se podívat do popisku, první odkaz, můj Valorantí merch, brzo budou vytrička, plně se usaďte a jdeme na to. Tak já jsem právě připravil, sestříhal 4-hodinový záznam ze zápasu. Začínali jsme na Iceboxu, kde to byly rychlé pistolky na B, čistka. Pokusím se vám tady z toho předat co nejvíc jako nějakých insights, co se nám tam hodilo hlavou, co se tam dělo, co jste nemohli vidět a jaký byly třeba strategie nebo něco, abyste z toho měli i vy nějakou hodnotu. Tak pojďme. Byly tam skvělý kamery, které zabírali nás IRL. Tady můj první kill. Krása. Cítí se komfortně. Potom jsme hrali anti-eco, tady máte první buy round, jejich, náš bonusek, který jsme zkusili na Ačku a tam to úplně se nějak nevydařilo. Tady vidíte, mám trojkový crosshair, protože jsme měli jiný monitory, tam byly 4K monitor, něco takového, takže jsem musel zvětšit crosshair. No a tady jsme zpátky na Bčku, za droníčkem, v pěti. Hráli jsme hardcore kompozici, tady chlapáci. Hráli jsme proti Nunmeister Vanzeru z B8, určitě znáte. A potom dva Poláci, Aluvix. A Poláci právě neuměli moc filovat postavičky, takže museli hrát Reinu tady. To nám pomohlo na první mapě, tady Bčko jsme to rozebrali nějak. Potom stavovačka zpátky zaklovaná od Shoutyho a tady se chlap produpl, takže Shoutyho uslal. Mašallah, krása, krása, krása. A do Ačka, no to už 4v2 bychom si měli pohlídat. No. A myslím, že jsme si to i pohlídali, či? Už to byl nějaký týden, co jsme to odehráli. Ale řekl jsem, že to tady zvětšníme. Naše vyhrála Lankas Enterprise tady. 4 hodiny sestříhaný, tady vidíte, jak jsme to krásně vypadali. Účest mám takovej zvláštní, Shouty na slušňáka. Tady máme zpátky do Ačka s ultinou. Vypadá to zatím dobře, ale myslím si, že pokud si pamatuju správně, tak se to nějak rozsypalo, nebo to není to kolo? Podle se to rozsypalo. Jo, tady sova ultinka. Nevidím nic, hotovo. Tady na Ačko, tu je ten zápas, spíš ten. A tady jsme zpátky na B, 5-2 skóre. Nunmeister jsme odchytili s droníkem. Reveal tady za žlutou. Tady jsme to pohlídli, doufám. Jo, tady to holdíme ve dvou hezky. Krása, Luky další kill. Lukyho koleso. Dešíček agresivní, nazdar. 6-2. Zatím all good, teď mi vypadá v pohodě, ne? To je ten mačung, který máte Edrika s pěstičkou. Důležitý na lance si dávat pěstičky, chlapáci. A tady vidíte můj účes. Soustředěnost. Dva pěkný kamery byly tady. Pozor, tady 2v2. Tady 2v2. A na šestí pohlídal jsem. Trochu vám to přidám tady. Nemělo to úplně nejlépe plentnuté, ale Revealek podržel. A tady do boku jsem ho to. Do boku jsem ho vychytal. Vychytáno do boku, os. Tam jsem jitl one tap normálně, to jsem se cítil. Zpátky na Bčku. 7-2. Tady Žolíček ho vyhnal. Tady Nunmeister se rozhodl, že půjde dál, ale pohlídáno naštěstí. Ox. Ukaž. Na Ačku teďko, vyhraný kolo. A to bylo ještě to stejný kolo, akorát jsme šli z Bčka do Ačka zpátky. To vyšlo. Já tady jsem, tady vtipný momentík. Trochu hantí. Pokud tady zemře, určitě si Vandal nekoupí do dalšího kola a Enterprise tím musí mít našetřeno. Jeden život. Jako to pobavilo to Bobíka, no. Tady jsme na Bčku, jako ten Icebox, tady ty Bčka zátah, ty byly příjemný, jako to. Zatím to vypadá jednostranně. Povedz ty. Tam máte hezky to. Tady začneme výkolo v tom, že použili ultinu, ale insta jsme to zničili. A tady Enrik na flanku, ale actually tady se něco pokazilo. Tady se něco pokazilo. Tam byl Molíček za žlutou nějaký dobrý, tam padl. To zabilo Paťu. A plant nebyl pro Enrika úplně. A tady bombísek takovej, že to chlap pustil a dal mu hrozitánskou. Dal mu hrozitánskou. Tak doufám, že jsem slyšel i já ji hrát. Tak. 8-3. A tady jsme s Harbor ultinkou na B zpátky, no. A už si to pohlídáme. Z Viper ultinu s Harbor ultinou. Paťa na flanku. No. Hrušky. 9-3 půlka v pohodě. Tady jsme tam takhle seděli, vidíte. Bylo to na ComicConu ve spodním patře. Bohužel stage byla trochu kratší, takže jsme museli jen takhle sedět za sebou. Jako ve škole, ale v pohodě. Tady šok dartek. Tady jsme si řekli, že by chlapi mohli taky na Bčko, jako jsme chodili my, že by nás mohli zkusit to, stejnou medicínou, tak jsme rovnou začali na Bčku hodně lidech. A vyšlo to. Tady Shouty 2 killy, zakoloval, ať stáhnem, tak jsme stáhnuli, to je jasný. To musíš někdy. Doufám, že jsme to vyhráli, jsem zahrál takhle hezky disciplinovaně. Jo, tady týpek zkoušel s Overhealem, ale pohoda, ten Krozor je obrovský, tak ten na full HDčku. Ano, to tam 4K vypadalo stejně jak dvojkovej. To byla finta. A dvojkovej byl malinkej. 20 vteřin, ale tady s Papagodem. Pohlídáno. Lukis tady zamával pro štěstí. Má to tak rád. No, 10-3. Už to vypadalo, že pohodička, že chlapi měli 3, tak to forsnuli. A sice jsem tady vyliskal 2, ale Ksat taky vyliskal 2 a vrtačkový force je OP, no. Takže ve finále vyhráli tento forsík. Tady jsme rychle Ačko na retake. Zadarmíko jim, že zkusíme retake a Vanzeru měl jiný názor. To se nám úplně nepovedlo. A tady jsem byl potrolen ještě s Rydělem. To si pamatuju. Ten typ, který vilnul, a ani jsem to nemohl zničit, takže finito. 10-7, z 9-3 10-7. To bylo důležitý koleso. Tady jsem trochu usol. Nejdřív Shouty, to jsme teda nevěděli, že tam je, a pak já jsem usol nějakého dalšího, si pamatuju. Tady prostě chlapi jdou dva do spawnu a na 6 Luky mě tam tradenul a ještě hitl Aluvix za hodně, takže Luky MVP. Důležitý koleso, trochu to stlomím. Ať jsem slyšet, doufám, že jsem slyšet celou dobu. Jinak by byl smutný. A tady šerívky, ale to bylo 3v5, najednou 3v3 šerívky. No. Tady jsem dostal hodinový pem, ale tady Patagot. Tady ten kill, tady vypadla hlava na halus. To bylo vymalováno, ale koukejte na to, se stane místo toho. Unlucky. To tam padlo. Smutný Shouty. Tady Ačko, na retake po druhý, a na 6 Luku už měl vypo a měli jsme Harbor ultinku. Takže to vypadá zatím v pořádku, Luky za 2. Vanzeru tady zkoušel srovnat, ale Patagot pokryl. Jo, 4v2 tady, jestli si pamatuju, to bylo close. Tady našel do smoučku Nunmeister. A já jsem dostal Miroslav Žolotov a nešlo ho dožnout. Možná šlo dožnout, bych šel trochu na roh víc. A chtěl jsem volu, aby zapl chlap, ale neměli jsme toxín asi. Takže tady jako jsme se ještě rozsypali. nemohli, přestože to byl klidně nahý druh Henrik. Ale na šestí. Může zabít Pleter a okamžitě útec. 5 vteřin, jenom to zahrá na čas, anebo zabít posledního. Zachráněno. Zachráněno. Tady Bčko, nějaký spam kill. Kill do flashe. 5v3. Harbor Wave hezky. Tady přes žlutou vidíte to. Shock Dartek ještě, aby nějaký malý damage. No, jazda. Jezdíme. Je to ještě mohlo být close, ale Luky to má. První mapa. Krása. Záběry. Plácačky. Znáš to. Vidíte Papagoda tady pode mnou. Lukyho šťastnýho. No, ale to bylo 3, není to bylo 1. Ten mě nějak to odchytli, když jsem šel. Na záchod. No, tady druhá mapa začíná příjemně, povedz ty. Luky plně stoužil. No, tady byl Luky vyslán, z bot. Tak jakomže jsme ještě dovořili nějaký Cčko, ale bohužel Papagot dostal reveal a wallbang, takže finito. Pistolky, nic moc, dal jsem starý kill a to je všechno. Umřel jsem ještě. První nákup náš, pohlídanej. Ox, tady agrese na Cčku, shutdown. Papagot. Tady máte záběr, soustředěný záběr, zahlí monitor. No a najednou to je 6-2. Najednou jsme prohráli 6 kol. To nás prostě přestříleli a tak dále, ale tady kill žlutýnka z CT, tady byla kill žlutýnka z CT, zůstali jsem ve skulině a dařilo se, Cčko ubráněno. Borca hektický kolik, tak se to můžete vrátit, abyste viděli, co se tam stalo. A tady 6-3, 2v4. Je trash, jde po nás, naštěstí máme rychlé nohy. 2v3 a Odin. A rychle, nohy na ramena. Nohy na rameno se a zpátky na side. Mašallah Odin. Tady jsme se to bude 6-6. Nevím, kolik to bylo. To bylo krásný. Jak říká Tixi. A 5-7 to bylo. Tady pistolky, Luky open. Bohužel, to nějak to na to. Nějak to nedosypalo. 2v3 klač. Zanzibar. Ještě má u sebe jeden nanosvon, ten tam teďka letí, ovšem neúplně dobře trefený. Ten, kdo tam dělá velice pěkný play, tak to je Nunmeister. Já jsem chtěl tapnout tu bombičku aspoň. Tam svého soupeře obejít, a právě Nunmeister. Nebo finito tady to, zahrali hezky. Nunmeister ještě na misi tady. CANTZERovi přímo do úsměvu, no a tohle CANTZER nemůže vyřešit. Je to obrovský crossfire, který se tady proti němu chystá. Sice se dává první kill. Nešlo to vyřešit, chlapi, nešlo to vyřešit. Revílek ještě, finito. Už není čas. Hezky zahraní od chlapů proti nám. Najednou 5-9. Důležitý koleso. Náš první nákup. Jenže jejich bonus byl taky silný. S Gecko ultinou. A tady ten push byl klíčový a vyšel jim. A tady ultinka po druhý za kolo, myslím. Hotov Sons. Jedenáct pět. Stomp jak blázen, chlapi. Enrik. První kill. A tady wallbang. Wallbang 3. Jsem urval. Tady ještě jsem wallbangoval dál. Damage jen tak z nudy. se tam ani... Aha, no, tady Papagoda, ale Papagoda je rychlejší. Poda, tady se pokryli chlapáci. To bylo hezký kolo od nás. Ale 12-9 jsme dotáhli, tady nastakovali už jenom ultinky. Tým Sigma Universe nastakovali ultinky, tady 4v4. Sova ultra result. Jsem ji dostal za 100. Byla dobrá ultinka, ale měl ještě Sova ultinku. Takže naše win kondice skončila. A tady Jordan. Jako už to nejlepší střelec Enterprise na mapě Lotus. Zabít poslední dva a defuznout Spike, jinak se podíváme na třetí mapu a ta je teď. Žíží, no Lotus, co já tomu řekl, chlapi. Začátek jsme trochu zaspali. Tak jsme to dotáhli ještě na 5-7, ale bohužel Petr šel, znáte to. Tady vidíte, jak jsou šťastní chlapi. A šlo 17 cent. To je domácí. Tady Xat, co hra v Sigma Universe, šel na Killjoy, bylo jasný, že bude hrát trochu jak prasoid, takže jít do něj to byl dobrý kol. On si koupil šerívka prostě na pistolky. Tak je krásný open, že tam Aluvix někde našel shockdartem Shoutyho. Já vám ukážu i minimapu. Co hodím sem takhle. No, tady jde 1v2 pro Enrika. Urval prvního. A ty co? Klíčové pistolky. Klíčové pistoletovky. GG, Alkane. No jo. To je náš první buy round. Luky už to vzal do vlastních rukou. Hopefully. Vanzeru může ten nanosform kompletně ignorovat, protože mu nedává žádný damage. Oh, nice shot. Ještě to je na lance. Nejste na vlastním setupu. Ale pohlídáno, pohlídáno. All good. 1-2 dobrý. Zátak to je těžší na tom Ascentu. Druhý koleso. Máme open. A sakra. Na lozích týpek. Na lozích týpek. 2v2 teďko. 2v1. Normajster tam vyběhl. A tohle to byl klíčový kláč, klíčový kláč. Který jsem samozřejmě prohrál. 12 životů. Viděl jsem, že je na CT potom, no, nebo v mainu, ale... Klasik zradil, tady Shouty open na EKčku. Ambiciozní. A Nunmeister srovnal, koukejte na ten flash. Tohle je ten flash do notýsku, koukejte na to. To byl extrémně odpojen na Lukyho jako CS-kovej flashík takovej. Tady jaký flash pro mě, na Heaven. Ještě jsem na něj nezahrál, ale... Máme ještě jeden, doufám. Ne. Na ten by teďka mohlo přesčut. Právě Vaško se načapá. Pozor, tady si Luvix. Na Vanzeru ho pohlídal. Bohužel, mít tady víc HP, tak věřím Enrikovi, že to vyhrajem. Ale 5-1 na začátek, nebo spíš 1-5 pro nás. Je pěkný open, ten Xat prostě úplně overpeakl zbytečně. Tady ultinky. A bohužel moje ultinka nic nenachtěla, to vypadá. Stane se. 3v3, důležitý kolo zas. Mega důležitý kolo. Každý kolo, co můžeš urvat za atak. Jsme viděli, že jsou všichni tři náčku. Já jsem ještě viděl Vanzeru a tam náčku. A tady Papagot se na 6. tradenul molíkem. Jordan. 2v2 afterplant. 2v2 afterplant. Tady Shouty dostal nahitovanou jak blázen. Lubik si pro něj šel. Ale že si to pentle král Shouty, takže by měl být schopný to wallbangnout. Akorát, že vůbec. Ne, kecám. Dal mi ale víc damage než jemu, podle mě. Naštěstí neměl čas, takže jsem píkl na kus Mississippi a pohoda. Tady 4v2, shockdartek do smoku, 4v1, krásat. Čtvrtý kolo na naše konto, by ses řekl. Prosím? Mohl bych prosím vyhrát svoje čtvrtý zasloužený koleso na tom ataku? Mohl bych získat svoje koleso, co jsem si vybojoval? Pane Aluvix, mohl nebo ne? Mohl nebo ne? Tak ne, sorry. Tak asi ne. Vem si toho Adina. Museli jsme z toho dát taktickou, no my dali jsme taktickou. Tady máte Aluvixe. Další kolo. Co, dopadne to, dopadne to. Patagot, Patagot za 2. Patagot za 3. Ale má jeden život a tady Xad hodil ultinku a molí k domainu, aby mu nemohl utéct. Tady máte další naučnou věc. A Patagot byl uškvařen. GG. 9-3 půlka pro Sigma Universe. Ale jsme na defendu. My time is now. Bonus, tady důležitý bonus, šli do Bčka. To je Enrik flešíček na zpomalení puše. Jako šli po jednom. Guardian? Guardian podržel. Říkal, že nepodržel za 3. A ty jsou nahitování jak blázen. Mně jsem lokdoval tu ten damage do nahitování. Jsem nekoukal moc, ale bylo to Insinek, byl nahitovaný. Shouty tady dokonal. No, slyšíte tam ten křik? Abych Shouty sořval. Tak, ekáček podržený. Pěstička do kamery, viděli jste tady pode mnou. Šťastný chlap. A Odin už je domácí. 8-9 skóre. Schytal to Xad. A tady jsem to schytal já. Škoda, jsem tady umřel. 26 za 1, vytradováno, 3v3 afterplant. Tak co? Jak to dopadne? Ne. Nunmeister zahrál krásně, no. 10-8. Nekoná se 9-9. A tady Xad open. 5v3, je to 5v3. Někde jsem si vytáhl 2. Enrik jak zabil Vanzeru a Vanzeru mu došli na boje. Důležitý kolo jak blázen. Co to je to? Shogard? Mega důležitý kolo. Já, Papagod versus Xad polský a Luvix český. Wallbangs. A naštěstí Shogard letí správně a ještě k tomu na lance. 1v2 Shogard. A teď co? Zase ty homolíky. Zase ty homolíky a naštěstí nemám jeden život, takže jsem mohl projít. A co teď? Klíčový koleso. Napravo tady pode mnou byl naštvaný jako týpek polský. Tady tento nadupal a Páťa šestý smysl. Mrsk! Nadupání se nekoná. Ale bylo to furt 9-11, takže zase taková sranda to není. Enrik za 1, Enrik za 2, Enrik za 3. A tady Vanzeru ještě to si mě namazal na prstíčka. No my jsme to zaultili radši. No my jsme to radši zaultili. Papagod podržel. Důležité. Důležité. A tohle je 11 najednou. Nějak jsem hrál 2 kolesa, ultinka na mic. Se mi líbila. Naladil jsem tam Nunmeistera, který ho sami netagnul. Paťa píkala moji ultinu. 5v3 retake. Bychom si měli pohlídat, tady Papagod drží flank. A spolu, krása Luky. A tady už jenom polský ninja. Dinosaur ninja. Odchází se sekirkou. Mašala! 11-12, retake, 5-4. Pome. Pome. Enrik. Ninja Enrik, Enrik. Do smoučku. Papagod na Xada, česká dominance. Krása. Tady máte záběr na Luky, co jsem vám rozbrečel z toho, jak jsou šťastní. To bylo krásné. Valorant Lanka na ComicConu, o 50 000, první zase o 35 000 jako tým. Takovýhle krásný comeback ze 3.9, doufám, že jsem přesto moc nevafloval. Ale kdo jste to viděli, tak jste to viděli, tady máte bonusový content, nějaký insights. Doufám, že jste z toho aspoň jednu jedinou věc, pokud jste jednu jedinou věc z toho mohli odnést. Ať už co se týče toho, to nevzdává, když to bylo 3.9, nebo nějaký mechaniky s Kajem, s Killjoykou, Cesovou, nebo na Lotusu, s Killjoytinou. Myslím si, že tady třeba nějakých 5 věcí, které si můžete odnést, by byly. Doufám, že aspoň jedna to bude, tady napředevají medaile. Super, díky moc, klání. A viděli jste, co jsem dělal? To už nás to velikou bavilo. Jestli něco předalo tu videjko, tak splnilo účel. Do komentářů mi dajte feedback ohledně tohoto formátu, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo, jestli byste chtěli něčeho víc, něco míň, co mám přidat, co mám ubrat. Díky moc. Pokud jste fully spoko a odnesete si aspoň jednu věc, takhle jednu věc, nezapomeňte nechat like, jeden palec hore na tu naučenou věc, odběr, pokud tady všeho nemáte, se zvonečkem, pokud nemáte zvoneček, ať víte, kdy videjka vychází, ať já neutečou. Vychází pravidelně každý 3 dny, ale v jiný časy, takže make sure, že máte ten zvoneček. Pokud byste měli podpořit, můžete se podívat doplnit odkaz z popisku Valorantí merch. No a pokud chcete naučit další věc z Valorantu, klikněte na to další videjko a mějte se krásně. Pa, pa.